Jorge! Kamaráde! Jak se máš? Ujde to, co ty? Nějak zvlášť. Plíce. 6 měsíců v roce pro kašlu. Uhnal jsem si zánět. Ale vypadáš dobře. Doktoři mi doporučují, abych strávil zimu na jihu, ale je těžké se jejich pokyny řídit. Zapálil si doutník. Hodně se změnil. Ty taky. Vyzrál si. Jsem ženatý. A máš bříško. Kam máš namířen? Nikam. Jenom se tak toulám. A nezajdeme na pivo? Kam? Folíbeře! Hrazdě muž v přiléhavém trikotu. Nejdříve předstoupil krátkými rychlými kroky, usmál se a pozdravil publikum rukou, jako by mu chtěl poslat polibek. Půvabně vyskočil na hrazdu, zavěsil se rukama a otáčel se kolem ní jako rozjeté kolo. George Tiroa se však o dění na jedništi příliš nezajímal. Otáčel hlavu a neustále se díval za sebe do velkého foaje, kde bylo plno mužů a prostitutek. Řídím politickou rubriku. Novinář. Udělal jsem kariéru. Co děláš v Paříži teď? Chcípám hlavy. Muž na hrazdě teď s napjatými pažemi a vypnutým tělem vysel nehybně v horizontální poloze v prázdnu, připoután k pevné žerdi pouze silou svých zápěstí. Nevím, co mám dělat, nemám kontakty, na nikomu se nemůžu odvolat. Nesmíš na nic čekat, musíš se umět vnutit. Aha. Máš maturitu? Dvakrát jsem propadl. Ale když se mluví třeba o Cezárovi nebo o Shakespeareovi, víš alespoň tak trošku, o co jde. Přibližně. To stačí. Nikdo o tom neví víc, s výjimkou asi 20 bláznů, a ti zase nejsou schopni vydělat si na chleba. Musíš umět proplouvat. Všichni jsou blbí až to mučí, úplně ignoranti. Nakonec muž se skočil na zem, znovu s úsměvem pozdravil tleskající publikum a šel se postavit ke kulisám. Předváděj je při každém kroku krásné svaly na stehne. Životaschopná společnost, neboť tito lidé už měli možnost Paříž poznat, zamilovali si ji a znají místní poměry. Kdežto nově příchozí se musí nejdřív se vším seznámit a to je pro ně na překážku. Co? Jste už v Paříži dlouho, pane Tiroa? Jen několik týdnů, milostivá paní. A čím se zabýváte? Clotilda de Marel, nejlepší přítelkyně Madeleine Forestierové. Musíte, Klo, omluvit, to je vždycky strašně zvědavá. Zatím se to rozhlížím, ale Charles mi dal naději, že bych to možná mohl zkusit u novy. Co? Thank you.
článek. Tady je. Forestiere, musím to číst. Není třeba, je to vynikající článek. Skvěle. Musím teď jít udělat jeden rozhovor. Můžeme jít spolu. Jistě. Takže může nastoupit? Co? Jestli může pan Diroha. Nastoupit. Ano. Výborně. Jsem redaktorem Vlavý Francéz. Jsem redaktorem Vlavý Francéz! To šlo rychle. Pracoval v novinách, ale byl prakticky pořád bez peněz. Ponižoval ho pocit, že má dveře do velkého světa stále zamčené. Ráchel je sice rozkušná, ale jenom mladý čas. Musí dosáhnout přízně nějaké ženy z vyšší společnosti, aby si zajistila alespoň nějakou budoucnost. Ano, láska je jediná dobrá věc v životě. A člověk se jí často kazí nesmyslnými požadavky. Připadal si jako netrpělivý kůň na startu, který nemůže vyrazit dopředu, protože má svázané nohy. Vysoké společnosti. Ráno se probudil pozdě. Měl hlad a žádná spásná myšlenka, jak se na peníze ho neposítila. Ale co, zaplatím oběd, si platil jiných 20 franků. Zítra jí je vrátím. Ale protože si během 24 hodin nedokázal znovu nikdy vypůjčit, vzal si na zítří dalších 6 franků z těch 20, takže šel na schůzku s klo se 4 franky z 20 v kapse. Měl náladu podpsat a sliboval si, že udělá jasnou hned na začátku. Řekne své milence, našel jsem těch 20 franků, které si mi minule strčila do kapsy. Dneska ti je nevrátím, protože se má situace zatím nezměnila, ale vrátím ti je hned při příští schůzce. Jenomže příhodná chvíle nenastala, neřekl nic. Druhého dne, když platil Diroha účet za oběd, hledal v kapse 4 mince, které mu tam měly zůstat, a zjistil, že jich tam má 5. Z toho jednu zlato. Srdce se mu rozbušilo ponížením z té nové almužny, jak teď litoval, že včera nic neřekl. Během 4 dnů dělal možné i nemožné, aby si opatřil nějaké peníze, ale bylo to úplně zbytečné. A tak projel těch druhých 20 franků od Klotildy. Při třetí schůzce jí řekl, poslyš, nezačíni zase s těmi hloupostmi jako posledně. To už bych se vážně dohřál. Ale ona si našla způsob, jak mu nenápadně pašovat dalších 20 franků do kapsy kalot. Ale stále, Micha! Věřil bys, že jsem tak políbe, že ještě nikdy nebyla. Foje, je to přímo ucpaný spoustou lidí. Stěží jsem se protlačil davem. Kam pořád koukáš? Mě strašně baví pozorovat ty lehké holky, je jich tu tolik. Sleduj radši pódium, ten chlapík na hradě se kvůli tobě tak snaží. Mám ohromnou chuť se těch holek dotknout. Omatat jí žilutky, tváře, vlasy. Prozkoumat, jaké vlastně doopravdy jsou. Před pódium se už publiku předváděli mladí muži v šermířských úborech. Štíhlí, slouníma rukama a nohama, vypnutou hrudí a nahoru nakrouceným knírem. Diváci si sdělovali jejich jména, ukazovali si mistry i amatéry. Všichni patřili k význačným osobnostem ve světě šermu. Paříž ho sledovala a záviděla mu. Cvak!